Zdravím u dalšího povídání u piva s Pandátou Výčepním. Je mi ctí, že můžu přivítat Petra Říbala, který sám o sobě tvrdí, že je melancholický romantik šmrcnutý ajťákem. Ty jsi připravený, Ježíš, tak na zdraví. Tak ahoj, ahoj. A zároveň vím, že si přede mnou natáčel jeden podcast, během kterého si vypil 7 piv, tak... Děkuju, že jsi to píchnul. Ať je to zajímavější, jedem. Jo, tak to je super na začátek, tak tohle lidi dokoukají. No ale ono už vůbec zapamatovat si. Já vím, že se podíval na začátku, ale to slovní spojení melancholický romantik šmrcnutý ajťákem není sranda. A víš, proč jsem se díval 3krát, jo? Dal jsi to? No jasně, jo. Ne, já jsem hrozně rád, že jsi přijal moje pozvání a tenhle ten podcast vzniknul v době, kdy sem lidi nesměli, kdy jsme byli zavřený. A já vždycky na začátek předám slovo tomu hostovi, aby dal nějaké jakoby poselství, jestli ty hospody jako vnímá, tak jako, že to je trošku svoboda, nebo proč to vůbec je, nebo jak to vnímá, jestli je rád, že může do hospod. Bylo vtipný, jak jsi říkal, že sem lidi nesměli a tak mě napadlo hnedka, protože už mám manželku, takový ten stereotyp manželský, já jsem taky nesmím. Ne, můžu, naopak, moje manželka je velká milovnice piva, takže sem tam si zajdeme a je to vlastně strašně sympatický, že můžeš na pivo s manželkou. No hlavně to hrozně sexy. Jako. Je to sexy, jako mít ženskou, která si dá pivo. Je to sexy, jako prase. Ne, ale fakt, to já třeba někdy jsem a říkám, tak namíchejte mi nějaký Cuba Libre nebo Mojito a ona pivo. Takže číšník přijde a dává pivo tobě. Jo, přesně obráceně. A já, no tak. A on kouká, to je kokot, ty vole, on si dal Cuba Libre a manželka pije pivo. Jo, tak tohle si o mě myslí. Tak příště radši, první objednávka vždycky radši. Jo. No a my to zažili vlastně i ve Vegas, v kasínu, kdy my tam přijeli, strašně drahý chlast v Americe a říkali jsme, ve Vegas si to užijeme, tak jsme šli na ty. Promiň, že ti utíkám z otázky, vrátíme se k tomu. Ne, to mělo být poselství na začátek, ale k tomu se vrátíme po 10 minutách. Říkám. A tam byly ty centiákový automaty a my jsme si naivně mysleli, že tam budeme hrát za centy a že kolem nás budou běhat servírky a že nám budou dávat pití zadarmo konečně. Nic z toho se nedělo, až teda jeden večer jsme si to dělo fakt se to, užili. že jste dali centiáky. Centiáky, prohráli jsme to. Ale jeden večer, pamatuju, seděli jsme na ruletě v kasínu Royal a tam jsme teda už hráli za víc, přišli a přesně, co si dáte. A já přinesli mi piña koládu. A mě tak koukali. A Míša normálně řekla pivo. Bylo to super. Takže tam vím, že na mě teda koukali fakt zvláštně. Ale jinak jako super. Pivo prostě otvírá normálně dveře. Je to mezinárodní jazyk, pivo. Ne? To je pravda. A teď to poselství. Nebo proč na to mají lidi koukat takhle? Proč by lidi měli koukat? No, hele, vlastně jsme to nakousli, je to super. Tohle to je tvoje 7. nebo 8. teda? To nevadí, nebudem to zmiňovat, nemají to lidi z pivovaru rádi a já bych rád, kdyby to zůstalo úplně. Jinak řečeno, už to vlastně nedokážeme spočítat. Je to jedno, přesně tak. Jasně. No ne, tak je to příjemný pokec u piva a já vždycky říkám, že nejlepší věci, nápady, sranda vzniká u piva. Tak to je důvod, proč byste měli koukat. Tyvo, to je ale krásný úvod, na to se napijem a dám se ještě jedno teda, Martine. Děkuju. Ale nejhorší ještě nedopil. No, ale mně se líbí, jak je to jako free. Vyhypoval, tak jako já. Jo, no tak. Jako... Další věc je, počkej, to je vlastně zajímavý. Můžeme říct datum, kdy to nahráváme, protože totiž je to důležitý pro to, co se bude dít potom posléze. Můžeme nebo ne? Určitě můžeme. Můžeme. Dneska je 11. září. No. Datum známý, co se děje? No ne, že já jdu odsaď rovnou na vysílání do rádia. Čili kdyby potom to v tom rádiu toho 11. září bylo nějak extrémně rozjetý, je to proto, že za to můžeš ty? No děkuju. Tak 2 jsem objednal rovnou. Vždycky nosej 2, takže ses mi teďko smál, že jako jo. Mi toho hodně zbývá, tak tobě toho zbývá víc, kamaráde. No, tak to je svědomitost, veď, tak ještě povinnosti. Jasně, to je v pořádku, Nevím, jak to máte v rádiu, jestli jste ošefovaný nějak, aby to potom jako nebylo špatný pro tebe, že jsi byl předtím, než jsi šel do rádia něco pít? Je to tak, že máme svobodu. Já tvrdím, že Evropa 2 je nejsvobodnější médium v téhle zemi, a co víc, možná v Evropě, na světě, nevím, takové zkušenosti nemám, ale z toho, co jsem prošel, něco jsem zažil, tak tvrdím, že ta Evropa 2 je nejsvobodnější médium v téhle zemi, ale s tou svobodou, s tou mocí, jak říká ve Spider-Manovi strýček Ben, přichází i ta zodpovědnost. Čili jasně, dělej si, co chceš, ale máš za to zodpovědnost. Jasně, chápu, tak to je super. Takže
To, že vypiju 5 piv, anebo 2 piva, to je na tvým uvážení. Je moje zodpovědnost. Jasně, ale musíš to prostě dokaučovat. No jasně. No, doufám, že mi nevyhodí teda jakoby, na základě toho, že jste tady propálil, že už mám 7, ale to je jedno, to je v pohodě. Ne vůbec, tak na tom je to postavený, ne? No, ale jako svobodná Evropa není hospodská, že jo? Nepočkej, to mám práci. Jak by tě mohl vyhodit někdo z Evropy? Ne, jako právě, že svobodná Evropa není hospodská. Jako hospodská třeba má jiný, ty. Já taky pracuju, že jo? Dneska natáčíš. No a to je právě rozdíl, abych to řekl jakoby, protože já buzeruju ty moje výčepní, aby nepily v práci, takže já nepracuju, já natáčím. No. Dobrý. Tak je to... A vlastně je to zajímavý koncept, ne? Tak já myslím, že když si pozveš takovýho hosta, jako seš ty, který píchne na začátek, kolik toho už jsem vypil, tak je to skvělý. Jako. Teď to právě lidi bude zajímat. Hele, umělá inteligence a tak dále, my to předabujeme a chvilku tam bude malinko jiný hlas a řekne, měl si 2 piva. Ne, tak já si myslím naopak, že umělá inteligence projede všechny díly zpátky a řekne, teď už má 5., 4., 3. Prostě mě vyhodnotí podle toho, jak mi to mele. Jo, že vedle tebe. Jako, poběží. Jo, to je dobrý. To je dobrý. Vždycky natáčíme 2 díly, není prdel ten druhý díl. No ne, vždycky... Kolik podcastů je, který natáčí střízliví lidi? Kolik je takových podcastů? Ježíšmarja. No hodně. Ale totálně jako na plech, moderátor. To se málo kdy stane. Tak rovnou ještě by nám další. A ty si to jako vymyslel, že říkáš, dobrý, tak si tady budu klást otázky, odpovím si, pak tě zbudím na konci, já poděkuju a pojedeme. Ne, já mám očistý rádio. Chtěl bych tam být lehce po 5., tak já si to tady normálně odjedu. Před 5. tě vzbudím, aby si udělal konec a já odejdu. A je to úplně super. Tak je dobrý, že jsme se domluvili. Ne, teďko zpátky do reality. Doufám, že to není na mě až tak moc znát. Pokusím se artikulovat, budu mluvit pomalu. Dobrý? No to ti zrovna chci říct. Možná horší, než kdybych jel. Přesně, že ožralí lidi. Já to vím, ne, dělám se pokouší jako fakt. Tak jako jsem 35 let za výčepem, takže když se mi něco nepovede, tak vím, že to svedu na to, že se mi to nepovedlo, ale ne, když budu jako se snažit předstírat, že jsem střízlivý, to je hodina. Dobrý. To je jenom taková rada, abys věděl dneska, až přijdeš do toho rádia, jak se máš chovat. A tady člověk musí být pořád ve střehu, tyjo. Nic, hele. Každýho, kdo sem ke mně přijde, toho hosta se ptám na první stejnou otázku. Kdy my dva jsme se poprvé potkali? A kde? Myslím si v Čelákovicích nohejbal. Jak je to tak dlouho? Přibližně. 2013, 14? To je později, ne, podle mě. Ještě jsi byl na Nově. Byl, určitě. No, určitě. Podle toho bychom se mohli fakt 10 let, to ne. No to jo. Fakt, kdy jsi myslel? Já myslím nějakých 16, 17, jo. To myslím, že ne, protože to jsme už moderovali a my jsme se potkali, když já jsem dělal internetáka. No, ale ty jsi tam byl s Ondrou, jsi tam byl. To jo, ale to jsem tam byl za Evropu 2. To jsme tam dělali tenkrát Mejdan, když vy jste měli mistrovství v nohejbalu. Ale právě, že už předtím jsi tam byl s Ondrou. Už na tom nohejbale, o tom prvním, jak jsem já moderoval a ty jsi tam přijel si stavět, tak Ondra si dělal prdel z té holky, co měla ty bílý prestiže na tom, nebo ne prestiže, no. To byla Evropa, ale ještě jsme spolu s Ondrou určitě nevysílali, takže to bylo určitě před rokem 2018, ale já mám pocit, že my jsme se poprvé viděli v době, kdy jsme tam byli s Novou se snídaní. Ne, to jsem to nebyl. To já jsem to nebyl. Čili určitě. Místo jsme trefili. Jo, místo 100%. Čas nám hapruje o pár let. 3 roky třeba, dejme tomu. Já myslím, že 16, si myslím, ale jenom tak jako to byl nástřel. Souhlasím. A bylo to skvělý, protože tam se hrál nohejbalovej, abych to uvedl teda, naši frajeři hrajou nejvyšší soutěž nohejbale, mistrovství republiky. Znal jsi do té doby nohejbal? Nebo věděl jsi, co to je nohejbal? Jo, tak jsem tam si kopnul. Tak kluk z mostu, my jsme natáhli prádelní šňůru na hřišti a kopali jsme. Tak skvělý. A ty jste tam přijeli dělat tenkrát show a bylo to hrozná prdel, protože ty si tenkrát za mnou přišel, říkáš, ty moderuješ dobře a já potom jsem byl jako unešenej z té disko. Dneska je to otevřený, pojďme, to no jsme. Ty 2 jsou rovnou sem takhle. Jo, takhle ty jsi to vymyslel. No, jede. No, on jde totiž Petr ještě natáče dneska. No. Jestli by se nevyplatilo sem dovést nějaký takový ten pivovod. Pivovod je jenom v tom, v Tučku. Staropramen udělal pivovod, no. Že do všech píp vedou ty hadice. A možná už to udělali někde dál, ale tady máme taky pivovod do 3 pater. Je to tady mimochodem fakt krásný. Ale snažíme se to dělat dobře, takže. A děláte to dobře? Jo.
Jo, tak to neříkám, protože tu sedím, to říkám, protože sem chodím obecně bez toho, aniž bys mě pozval. Čili Čelákovice, mejdan, mistrovství a bylo to dobrý, to mám moc rád u vás. No a to mě právě jakoby hrozně moc zajímalo, nebo jakoby v tu chvíli se mi zůstal v paměti, říkám, ty vidět, toho člověka jsem viděl 10 minut a hned jsme si jakoby sedli, ne? Že to bylo úplně jakoby unikátní v tom, že ty ses de facto bavil tím mým moderováním, když bylo takový spíš jako fanouškovský než nohejbalový, protože já nemám až takový jako znalosti o tom nohejbale. A potom, i když nejsem úplně jako diskofil nebo cokoliv, tak ty vaše vtípky mezi těma písničkama, na to jsem se vždycky hrozně těšil, jako, že tam pošlete nějaký jakoby dobrý a hlavně jste se krásně doplňovali s Ondrou. To bylo jako fakt jako úplně super. Fajn, takže první potkání jsme se dali a teď další otázka je vždycky, co Jelen? Jakoby, kdy jsi tady byl poprvé, nebo jestli si pamatuješ, že jsi tady byl poprvé, a jak to na tebe působí, jako co vůbec jako na tebe dejchne, jestli to je hospoda, nebo jestli to je restaurace, nebo jestli to je něco honosného, vyhypovaného zbytečně, nebo jakoby tvůj pocit. Začnu tím, co bych tady chtěl zažít. Chtěl bych tady zažít nějaký vánoční večírek. Miluju vánoční čas, baví mě ta atmosféra kolem těch Vánoc, baví mě ty vánoční večírky. A už jsem pár takových vlastně relativně velkých firemních večírků, který vlastně byly jakože na takovémhle místě, jako je Jelen, zažil a dělal. A jak je to vždycky na začátku oficiální, tak pak se to totálně vymkne. A vy tady máte 3 patra. Vypadá to hvězdně. A umím si představit, že někde uprostřed je třeba nějaká aparatura a já tam něco říkám a pak tam probíhá ta diskotéka a tančí se nahoře, dole. Na to se dá vymyslet tolik věcí. Tak to bych tady chtěl zažít. A poprvé jsem tady byl, když tady byla afterparty po Fabio Festu, myslím, že to byl rok, tak jsem poprvé registroval Červenýho jelena, že to tady je. Bylo to až podle mě úplně dole. Tam je geniální, že tam není signál, takže vás nikdo neruší. Dobrý pivo, byl jsem tady chviličku a strašně se mi líbil ten prostor. Fakt je to skvělý. Ten prostor je skvělej. Je třeba i dobrý, když si objednáváš jídlo, já jsem tady byl dneska dřív, abych tak nečerpal atmosféru a dával jsem si u vás jídlo a přišel pan číšník a říká mi, tohle je dobrý, pokud máte rád tohle, tak bych zkusil tu variantu, tady si dejte jako toho králíka a přesně tě jako navede tam, kam chceš. Poradí ti, pošoupne tě, no a já jsem si fakt vybral jídlo a říkám, ty vole, to je jako fantastický. Já to přesně měl chuť. A vlastně jsem si to vybral jenom proto, že on mě tam jako došoupal a zjistil, co já bych si teď aktuálně přál. To je podle mě kouzlo tohohle místa. A tak tam je asi super to, že veškerý náš personál je jakoby erudovaný tím, že jim to dají ochutnat. Takže každý pondělí, středa si vyzkoušej, ochutnaj a všechno jídlo, které podáváme hostům, si ochutnaj a v ten moment, když ty dokážeš jakoby si říct svou představu, tak on tě tam nasměruje. Ještě si myslím, že to je možná něčím jiným, že jim to jako není jedno. Možná, že je a skvěle to hrajou, v tom případě je to národní, jasně. Ale oni přijdou a mají zájem o to, aby ten host, nebo já mám ten pocit, a to je pro mě důležitý, aby ten host za rozumný peníze se rozumně najet a fakt byl rád, nebo si dal dobrý pivo, nebo si dal dobrou limonádu. A mám pocit, že oni to dělají rádi. No tak to je super. Tak je možná čas říct, že si přišel v momentě, kdy už bylo lehoulince volnic po obědech, že prostě ten člověk, když nemá na tebe čas, tak je fakt erudovaný a je dobrý si počkat. Víš, jakože ty lidi, kteří spěchají a chtějí to hned, tak prostě se nedočkají tomu. A to já nejsem zase žádný gastronaut, jo. Přišel, já jsem se zeptal. Hezký slovo gastronaut, to je dobrý. No, nevím, kde jsem to chytil gastronaut. Ani kde jsem to určitě slyšel. To jsem teda asi nevymyslel. Mám rád vesmír, astronaut, kosmonaut, to jo, gastronaut mi přijde takový jako dobrý. Kluci, znáte gastronaut? Už jo. Tak ty vole, hele. Nemáte zač. Hele, Robert vymyslel Josef Čapek. Ale tohle jsem nevymyslel já. Ne, myslíš, že ne? Bojím se, že ne. Gastronaut, kdo vymyslel gastronaut? To nevadí. Někde jsem to slyšel. Půjdem od toho, protože to je fakt úplně jedno. No, ještě než se pustíme do nějaký té mini-ankety, ty říkal jsi mi, že ses jenom tak lehce podíval na moje povídání u piva, že vždycky dávám mini-anketu, nevíš, co to je, nebo víš? Ne, mini-anketu nevím. Dám ti výběr, jedno nebo druhý, černá, bílá a tak dále, řekneš šedá. Jasně, chápu. A rozebereš, to je jedno. Tak vždycky ale teďko bych byl rád, kdybychom projeli tvoji jakoby dětství.
To, jak ty vlastně se od děcka dostal k tomu, že jsi teďko moderátor a myslím si, že nejseš tak hvězdný jako, jak jste to jmenovali toho kluka předtím? Ještě jednou, klidně mi pomož. Myslíš Bob Schwarz? Jo, Bob Schwarz, ano. Já myslel, že řekneš jako nejsi tak hvězdný jako Leoš. A jak jsi tam říkal, jak jste jmenovali toho kluka? Jako, že si schválně nemůžeš vzpomenout na to jméno jeho. Ne, právě, že Leoše si pamatuju, protože toho jsem potkal. No, podeď by ne. Ale Boba neznám, ale tak teď jsem asi se posral. Teď už to asi všichni vypnou. Jak to myslíš? Že neznám Boba. Ne, tak to už jsme skončili. Ale Bob Schwarz, to byl nějaká postava v té, ne? V seriálu Bob Schwarz. No, tam je potřeba vysvětlit, že vlastně o Bobovi nám řekli naši kluci, co to tady jako nahrávají, že ho prostě jako zažili, že to je produkce. Že to je prostě náš týpek z Evropy 2, no. A je skvělý. A že ho znají? No právě, a já jsem ho neznal, a takže proto jsem asi fakt jako dement. A já se tomu asi přiznám, ale možná se napijem. To je úplně jedno. Ale Bob Schwarz byl i nějaký tý seriálu v té nemocnici na kraji města. No ale počkej, ale Bob Schwarz je syn pana Schwarze. No to bývá. Správně. Který vlastně kdysi zahajoval v podstatě televizní vysílání. Aha. Daber Schwarz, Darth Vader. Nevím. Zajímavost. Darth Vader, Star Wars. Víme, ne? No. Tak toho daboval Bohumil Schwarz starší. Jo. A Anakina. Taky neznám. Anakin Skywalker. No. To je vlastně ten, ze kterého se potom stal ten Darth Vader. No. Tak toho daboval mladý Bob, náš Bob. Táta se synem. Jo, tak to je pěkný. Tak nevím. A to nevadí, Mladý Skywalker, no. Jsem úplně špatný? Nebo, počkej, Do snův svět a tam byl Pacey, nevíš. Jako, promiň, Bobe, já se strašně omlouvám, nevím. Jako jsem asi jediný v republice, protože kluci o tobě mluvili, že jsi byl fakt hvězdnej. Bylo to super, ale tak jdeme od toho. Já zase to podcast o mě, ne, sakra. No právě, no tak proto bych už jako... Ale ten Bob je tak hvězdnej, že dokáže ukrást i kus mýho podcastu. On se nacpe všude, ty vole. Tý mojí 5minutovky, ty, já to nechápu. Já jsem taky nechtěl, ale se omlouvám, prostě muselo to přijít. Dobrý, takže jdeme dál, kluci. Takže než přijde tam mini anketa, tak bych se zeptal na tu tvoji rodinu. Jsi z Mostu, kluk z Mostu. No jasně. Jak jako kluk z Mostu se dostane do Prahy? No stejně jako se dostane kluk z Ostravy, Kroměříže, Pelhřimova, Klatov. A měl jsi už ty ambice jako od dětství, jako na té základce, mateřská školka, byl jsi ten... já jsem právě, myslím, že jsem spíš ten, který radši sedí někde v rohu a spíš pozoruje, co se děje. Když to někde někomu říkám, tak třeba někdo řekne, ne, tak to není. Ale já to tak cítím. Mm-hmm. Já to tak cítím. Ale jedinej seš, který to cítí. No tam se jako... Nedokážu to posoudit. Mě vždycky říkali psychiatři, že taková ta jako by blázen, si vždycky myslí, že všichni jsou blázni. Jo. No dobře, tak já to nedokážu posoudit, ale ptal ses mě, tak já si spíš myslím, že jsem ten, který ho baví nějak jako pozorovat. A nebo jsem třeba v životě narazil na lidi, který mi to vlastně dali sežrat ve chvíli, kdy jsem něco řekl, něco udělal, tak mi řekli, no, seš pitomec, radši seď v rohu a nic nedělej. A já tomu třeba na nějaký čas jako uvěřil. A to je dlouho uvěřil. Už, ale ne? To už je dlouho, co jsi řekl. No, tak základka byla drsná. Byla. No. Dobrá otázka, na to se mě vlastně nikdo nikdy nezeptal. Takže tak. A pak až na střední jsme už byli dobrá partička a tam to vlastně vzniklo. Já jsem moderoval náš maturák. Jsme neměli moc peněz na maturák a já jsem ho moderoval. V kontextu toho večera to bylo stejně hvězdný, jak kdyby to moderoval Bob Schwarz. Ale už. No. Skoro. No, ne. Něco mezi Bobem a Leošem. To byl takový joke, jako. Ale v kontextu toho večera vlastně jako nebylo větší hvězdy. Profesně to bylo příšerný. A počkej, střinul jsi nějakou spolužačku? Ne, no, vůbec. To nebylo tak hvězdný. Já jsem na našem... No, přece to není o hvězdnosti, ne, tohle je jako někoho sekneš nebo nesekneš. Jsem měl holku navíc. Ani tu jsem... Jsi měl holku navíc? No. Jo, takhle, holku jsem měl jako... A navíc jsem měl holku. Já jsem rozuměl, že jsi měl jako navíc. No, měl jsem jí tam navíc, no. Ale v kontextu toho večera to bylo vlastně jako skvělý. Nedávno jsem si pouštěl DVDčko z toho maturáku. Počkej, ty to máš zaznamenaný, jo? No, tak to se tak dělá, že se nahrává maturáky, ne? No, tak to videj to. Už to šlo ne, to nešlo to ven.
Asi ne. Máme tam takový úvodní proslov s kamarádem tak jen Martinem. 10 vteřin odkryj a prodávej to potom po 10 vteřinách, kámo, to bude business jako prostě. Byl jsem nervózní, takhle jsem měl ruku jako za zádama. Teď já jsem se asi jako hleděl po zádech, jo, a ono to vypadá, když se prostě rejpu v zadku, to bylo šílený, ty vole. Měl jsem sako od Chongů, asi o 4 čísla větší. Jsem jako takový ještě šedivý, ne, to prostě, no hrozný. Tak já jsem stál, teď jsem tam něco jako moderoval, nagelovaný vlasy, takhle nějaký špičky. Něco jsem říkal, no bylo to vlastně hrozný, ale ty lidi to brali. Přistoupili na tu hru, že si to moderujeme sami a asi byli taky hodně opilí, že jim to přišlo vlastně dobrý a dopadlo to. Opilí ještě navíc. Ne, oni byli asi opilí. Já jsem říkal, oni byli říkal, taky že jsem neměl asi. nic. Jo, oni asi byli opilí, asi taky byli opilí. Nemyslel jsem jako jasně, taky jasně. jako já. Další jako by ta... Další jako, ty to fakt posloucháš. No, takže byli opilí. Snažím se. A možná jim to přišlo dobrý. A vlastně tam jsem si řekl, to mě vlastně moc baví a já asi nebudu ajťák, asi nebudu programovat, asi nebudu dělat slaboproud, silnoproud, nebudu rýsovat nějaký hřídele. A čím jsi vyučený teda? Jakoby? Já mám automatizaci a výpočetní techniku. Já jsem jako fakt ajťák. Ty vole. No. Tak budoucnost hvězdná, obětovaná na budoucnost hvězdnou. No, ale to je dobrý, ne? Já to mám pořád rád, to ajťáctví, fakt mě to baví. Dělám třeba, já nevím, jak moc se můžou tady říkat značky nebo nemůžou, ale je to svobodný, já to nedělám tomu ani reklamu. Pilsner Urquell říkají každý druhý slovo, no, a jinak je to úplně jedno. Pilsner Urquell je super. No. A já třeba dělám jako pro Samsung a měl jsem možnost s nima hodně spolupracovat, hodně ty věci řešit, i když tam to není moc jako o ajťáctví, ale o tom různě si to jako sesíťovat, rozumět tomu telefonu, vědět, co to kdy udělá, přijít s nějakýma vychytávkama. A fakt jsme měli normálně i takový jako prezentace té dané věci pro veřejnost a to je moc milý, tyjo. Tak tam jsem si říkal, tak teď jsem se malinko vrátil k kořenům. Jasně. Jo. Jako když já budu mít nějakou akci na šampus, nebo na víno, nebo na kořalku, tak tam budu jako trošku vědět. No. A když to bude o pivu, tak tam si řeknu kurva, tak jsem zpátky. Tady jsem doma. Rozumím tomu dobře. Jo? No jasně. No tak to je skvělý, takže vlastně tvůj maturák tě odstartoval k téhle hvězdné kariéře tvojí. Tak no, a měl jsem to rád, vždycky jsem a je to hvězdná kariéra, nebo to jako seš hvězda, nebo nejseš hvězda? Jinak to řeknu. Možná, že je dobrý vysvětlovat věci, nebo na mě to funguje, vysvětlovat věci pomocí analogií. Že někdo mi třeba něco vždycky jako řekne a já jsem to nepochopil, ale když člověk někdy něco k něčemu přirovná, tak mi schválně řekni, jestli je to jako lepší. Hvězdná kariéra, jo. Co to je hvězdná kariéra? Když jsem byl v Mostě, tak mým obrovským snem bylo, že půjdu do Teska nebo do Kauflandu. A ta paní u pokladny, ne, něco čornu. Od toho tam máme jinou partu. Ale... Jak jsi řekl, že jsem v Mostě? Tak to je moje město, že no, to je moje město. A já chtěl dobít ten most, aby lidi věděli, že půjdu do Teska, do Kauflandu a že ta paní na pokladně řekne, já jsem vás dneska poslouchala, ježíš, to byla sranda. A teď jsem zjistil, jak to jsou malicherný cíle. Prostě najednou seš na Evropě, dálka a vlastně to pak jde jako jedno s druhým. Ale ještě jinak řečeno, to, že ti paní v Tesku nebo kdokoliv jinde, jiný, řekne, hele, to je dobrý, nebo to bylo špatný, je to jako nějaký měřítko hvězdnosti, nebo není? Já nepotřebuji hvězda. Já se potřebuji dobře cítit, mít práci, dělat jí se super lidma. Myslím si, že vlastně hvězdnost je, když tě někdo pozve do podcastu. Takže chci říct, jsem tady a... tak teď nevím, jestli... Jo, asi. Jo, hele. Tak to bylo... Zvu si hvězdy. Nevím, hvězdnost... O tom nemůže rozhodovat ten člověk, přece jestli někdo no, asi jo, nebo není. Ale ne, to je otázka, která mě napadla. Jako. Od Aše do Ostravy. Prostě to je. A máš rád, jako když tě spíš lidi poznávají, nebo když tě lidi poznávají? To vlastně funguje docela fajn. Jo. Děkuju. Máš radši, když tě lidi poznávají, nebo nepoznávají? Říkám, že to vlastně docela funguje fajn, že když mě poznají, tak jsou většinou vždycky jako milí. Takže jako máš radši, když tě poznají.
A nejseš rád, když si potřebuješ od toho odpočinout, nebo jako když ale vememe si, že půjdete jídlo, zmrzlina, a teď už je 4., 5., 6. místo, kavárna, tohle a večer do klubu a teď si řekneš, už bych byl rád jako v anonymitě. Víš, jako... No, ale to, no... Nemáš to tak? Tak to se tak neděje, ale zase to ne. Hele, možná, kdybych se někde jako v klubu úplně jako zmastil a někde jsem tam jako válel po zemi, choval se jako idiot, nebo kdekoliv jinde, tak by to třeba někdo natočil a kdyby se zrovna nerozváděla Hanichová a Soukup, tak by to třeba v Blesku vyšlo na předposlední straně, že jsem se někde válel po zemi. Ale jinak si nemyslím, že bych byl tak zajímavý, že by tohle někdo řešil. Takže prostě neřešíš to, jestli tě lidi jako, že tě neotravuje, ani ti to jako... Ne, ať přijdou. Když jsou fajn, tak s nimi vlastně strašně rád pokecám. A když nejsou fajn, to je ten život. Tak je pošleš do prdele. Když nejsou fajn, tak je pošlu do prdele, no. Přesně. Tak to je taky řešení. Dobrý, tak jdeme na tu mini anketu. Tak pojďme. Pivo nebo víno? Pivo. Víno vůbec? Spíš pivo. Okay. Ty se ptal pivo nebo víno, tak jsem řekl pivo. No, nemusíš jako by první dobrá. To jako... Ne, to není první dobrá, to je moje dobrá. OK. Hladinka nebo šnit? Já nevím. Nevíš, co je co? Hladinka. Fakt? A víš, co je co, nebo nevím? Přijde mi, že hladinka je víc piva než šnit. No, hladinka je půl litr. Šnit jsou 3 deci. No. Tak to řekl dobře. To jsem řekl dobře, viď? Jo, řekl to výborně. Hospoda nebo posilovna? Posilovna v hospodě. To je marketingový plán. Jak kdy? Tyhle, tak tohle, jestli někdo sleduje, tak si otevře posilovnu v hospodě. Jak kdy? Asi. A jako udržuješ nějakou svou postavu, nebo? Teď jsem se strašně dlouho nedostal. Byla doba, že jsem fakt chodil třeba cvičit 3krát týdně. A bylo to jako dobrý a cítil jsem to. Týdně. Já už jsem se lek, že denně. 3krát týdně, to ne. Teď tak jako sportujeme, snažím se chodit třeba do rádia pěšky, Barandov, Evropa 2, pěšky, 9,5 kilometru, super. Jako fakt jdeš pěšky, jo? No. Florbálek. Dneska ne, ale. Dneska ne. Florbálek vím, to jsem jako čet, že chodíme, jako florbáleček, milujem to. No, fitko, chtěl bych, ale teď nějak nevychází čas. A paní nechce, aby se byl. Paní je v pohodě. Jo, to je super. Paní je miláček. Jo. No, asi jsi vybíral dobře. Ne? Paní mě ochrání, ta má picák. Jo. Je dobrá. Fakt? Jako Normálně si myslím, že kdyby se mi něco dělo, tak bez ohledu na to, jestli by vyhrála nebo prohrála, by šla na bitku. No, holky jsou v tomhle úplně nesmyslný. Okamžitě. To ty se to vždycky snažíš jako uhladit, aby se nedošlo ke konfliktu. My chlapi se chceme domluvit. My chlapi se chceme domluvit. Co jsi říkal, vole? To si dáš prdel. Tady budeš dělat do mýho fréra, tak to pozor. Tak pojď. Tak to je hezký. Takže takhle, no. Moderní hospoda nebo klasika? Taková ta opravdu jakoby 3, 4 prostě s větrákem. Asi zase záleží. Teď zmíním jednu hospůdku, která je fantastická. A kéž by to tam... to jsem rád, ty vole. Ať to tam je. Pojď. Aby to tam přivedlo lidi. Hele, to vlastně není konkurence, jo. Kamenná Lhota. To je vesnička, kam jezdíme na chalupu k mýši rodičům. Kamenná Lhota, představte si fakt, už podle jména, Kamenná Lhota. Malebná vesnička, neprůjezdná. Hodně kamenů. Neprůjezdná, byl tam kamenolom, proto Kamenná Lhota. Takhle jako ve svahu. Když je třeba zima, jo, tak ta vesnička je v takovém svahu, že nahoře je normálně omrznuto, dole nic ještě. Fakt malebná vesnička. A na návsi je hospoda u Urbanů. Tam je výčetní... To je Ondry. Jarda. Ondry. Shodou okolností. Teď má vnoučka a jmenuje se Ondra Urban. No tak jasně. Takže se to propojilo. To chápu. Ale teda spojitost s mým Ondrou to nemá žádnou. Počkej, ale tam je. S mým Ondrou, to je hezký. No. S mým Ondrou, no. A tam je výčepní Jarda Urban. Už to má vod jak živa. Dřív i vařil, teď nechce vařit. Prý měl legendární sekanou. Kdo ví? Třeba tohle se nějak jako rozprostře. Jdeme k vám na tu sekanou. A přesně, jdeme k vám na tu sekanou. A on nevypadá to moc. Trošku mi přijde, možná že to Ondra začne pít zase sekanou. Jo. Trošku mi přijde občas, že to je jako hospoda na mítince. Víš, že náš Jarda v Kamenné Lhotě trošku nadává, když tam má jako lidi. Ale dokáže být i brutálně milej. Má fantastický pivo. Za nic. To je fakt, na tom nemůže nic vydělat. On tam prostě tak jako je, kouká, co se děje, pivo, občas pokecáme, nějaký fotbálek, sport, co se děje ve vesnici, panáky. Já když jsem tam byl novej v té vesnici, tak jsem chtěl celou hospodu pozvat na panáky, jako abych se nějak zapsal.
A teď, když prostě pozveš hospodu na panáky, tak čekáš, co ti řekne, raketa, že jo? A tam prostě stalo, nevím, 108 korun. A já, jak 108 korun? Počkej, to jste měli tu... Likérka drak. To se si... Jo, takhle. Ne. Normálně zelená takhle pro hospodu, panáky a on tam stojí panák prostě 8 korun. Nebo tehdy stál, teď inflace, teď bude taky asi 10 let nebo. Tak teď bude stát třeba 9. Jo, takhle. Možná 9,50. Možná, no. Ale fakt je to jako sranda, takže to je hospůdka, kterou mám rád a tam se teda zastavil ten čas kdysi dávno. Takže to je tvoje. Tam to mám rád a tam jsem jako v pohodě, tam je to o tom, že celý odpoledne pomáhám na zahradě, někde něco kopu, bourám a pak tak, jak jsem to tam kopal a boural, jdu do té hospody a vlastně je to v pohodě, protože se tam takhle sejdeme a pokecáme a je to o tom, jak pokecáme. Do Jelena bych takhle nechtěl přijít, i když si myslím, že bych sem přišel a bylo by to v pohodě. Ale sem bych tak jako nechtěl přijít. Myslím si, že tady je to radši jako, odpočatej. No, odpočatej, v pohodě, hezky oblečenej. No, tak já vím, no. Není to Gucci, ale tak aspoň jsem to měl vypraný a vyžehlený. Tak jo, tak no. Voníš, je to dobrý. No. GTčko nebo Cuba Libre? Gin tonic nebo Cuba Libre? Cuba Libre. Fakt? Ty to jdeš proti proudu, protože gin tonic tyko hybe světem. Jako. Teď jsem o víkendu moderoval u nás v Mostě, velký mejdan a došlo tam pivo. To je historka, to tě bude zajímat. Potom se k tomu dostaneme, ale došlo pivo a došel právě i gin tonic. Takže Cuba Libre. A já teda Cuba Libre, no. Čaj nebo kafe? To je dobrá otázka. Čaj nebo kafe? Si u toho takhle zasekneme. Tak já dopiju to pivo a tvoje. A musím si teda vybírat. Nemusím. Tak čaj i kafe. Tak super. Jenom řekni třeba ráno čaj, večer kafe. Nebo obráceně. To ne, já to jako jedu čaj i kafe. Jako fakt jako čaj napiješ kafem a potom kafe dopiješ čajem. Jo. Maso nebo vege? Maso, ale myslím si na půl cesty se říká, ale není to půl cesty. Jsem na 35% k tomu, abych to... Ty vole, tohle mám rád, vole. 35%. To je za nesmysl, ty vole. No není to nesmysl. To jako když, vole, Robbie Williams řekl, že je z 27% gay, ty vole. To jako měl 100 zásunů a z toho bylo 27 frérů a zbytek holek, nebo co? No, jako? to tak může být. Jo, takhle. Aha, tak už to Ne, je mi to vlastně sympatický to vege. Pokud mi to nikdo nestrká, nepřemlouvá mě a tak dále. Takže prostě přijdeš na akci, kde bude jenom vege, tak je to jedno. Jo, v pohodě. Měl jsem teďka dobrý věci, které byly vege. Tam totiž, nebo teda takhle, nemám to ničím podložený, ale třeba si to ověříte, ale ti, co vyráběli ty vege věci, pro který já jsem moderoval, tak mi vlastně říkali, zjišťoval jsem si to, abych jako věděl, co se kolem toho děje. Oni říkali, super, že se připravíš, to je dobrý. No, že ty vege věci vlastně nemají v úvozovkách, teď nevím, jestli to říkám správně, jakože nějakou normu. Že vlastně vege karbanátky, který vypadá jako, nebo ten vege burger, dejme tomu, vege karbanátky, vege burger, může být z ovsa, z ječmene, z klíčků, z čehokoliv. A teď ty si koupíš prostě v jednom obchodě tuhletu značku a nechutná ti. No, tak tady musí zkusit ale i tu jinou značku, protože tato může mít úplně jinak vyrobený, jasně, jinak ochucený a bude to dobrý. Prostě musíš díl hledat, no, ale tak musíš díl hledat a stojí to prachy. Hovězí burger vlastně bude chutnat furt jako podobně, ale já si myslím právě, že třeba teďko jsem pochopil to, jak dělám tady. Že to taky není jenom úplně jako prostě hovězí. Máš pravdu. Jasně, máš pravdu. Taky ta Plzeň jako to Wagyu. No ty bláho, počkej. Teď jsem o tom mluvil v rádiu, že existuje nějaký ještě jako speciální plemeno Wagyu, kdy oni ty bejky normálně 2x denně hřebelcujou. To taky je. Masírujou je. Jasně. Když má chuť, přivedou kravku, víš. No teď jo. Dostává nějakou speciální vodu z ledovce. Vlastně ten příběh... Oni kromě opravdu jakoby, že se pasou a že masírujou a že všechno. No ten příběh, kdyby nekončil na jatkách, tak člověk by mu skoro záviděl. A na druhou stranu, pozor, jako ten jeho krátký život, některé ty životy, ty dlouhý, ty lidský možná by předčili. Víš, jako proč? Záleží, kde se narodíš. Jako když se narodíš tamhle někde, jo, jasně. Kde dřeš bídu a seš...
No, je fakt tam mrtvej celý život, no tak jako... Já vlastně o tom vege přemýšlím hlavně v souvislosti s tím, jak nakládáme s těma zvířatama. Kdyby takhle všichni měli výběh, by se všichni měli jako parádně, zažili to, jaký to je, když na ně svítí sluníčko, to by bylo v pohodě. Vždycky říkám, výhoda masa je, že maso v supermarketu a v regálu nekřičí. Jasně. Kapři? Já vlastně mám rád toho kapra na Vánoce, je to jako super, ale když občas vidím v té kádě, jak se tam tak jako hází, a já nejsem jako žádný brutální řešitel těch věcí, ale kdyby ti kapři tam vlastně mohli křičet, tak už to dávno zakázali. Nebo už to dávno nikdo nekupuje. Nemáš ten pocit? Tak spousta lidí na to upozorňuje, že jo, to jako je jasně, ale já třeba jsem ten, který toho kapra zavraždí, vykuchá, naporcuje a dá ho dětem k jídlu, ale sere mě to, ne, že ne, ale na druhou stranu prostě já jsem to tak zažil, jsem ten posel tohohle z toho a na druhou stranu já si rád sednu, s Benem Christovalem tady ke stolu a i mu to řeknu a zase jsem rád, když on mi řekne, že jsi hovado, kterým si nikdy nesednu. Tohle by třeba Ben neřekl, podle mě. No já vím, že ne. Chápu. Ale jde mi o to, že já bych taky strašně chtěl mít rodinu, dítě a teď mu tam pustit toho kapra, ale udělám všechno pro to, aby ten kapr netrpěl. Aby jako... No zabiješ ho co nejhumánnější. No ukážu mu, tak tam bylo ve vaně, tady vezmu, podívej se tady, kapr, jasně, dobrý, krásný tatínku, a pak ho prostě nějak zabiju, ať je to rychlý, nazdar a pryč, než jako... Ale není mi to dobře. No. Ale to je jedno, to jsme se dostali úplně jakoby, ale super, maso, vege, naprosto to tě chápu. Za mě třeba teďko tady v Jelenovi jedeme tu věc, že 2krát týdně máme vegetariánskou stravu, i personální prostě, aby si lidi uvědomili, že nepotřebujeme se přešírat tím masem. Ale to obecně podle mě bylo vždycky, že přece my teď máme nadbytek. No dřív bylo maso vždycky 1-2krát týdně, že jo? A dneska, kdy chceš? Co se pořád bavíme o tom, že máme teďka nějakou bídu, ježišmarja a tak dále. Pořád se máme krásně. Kor tady u nás, v naší zemi, fakt se máme jako dobře. Rajská nebo koprová? Ježíš, rajská, koprovka vůbec. Ale tam zase možná se vrátíme na tu základku. Ta koprovka má u mě smůlu v tom, že byl já prostě... jsem se připravoval, ty jsi to jednou ochutnal. Jo, takže... A už to nechceš, jo? Takže to nechci, no. Ale třeba od Máry Fichnera, koprová. Máro, to je výzva. Zlom to, zabojuj za koprovku. Televize nebo rádio? V obojí je super. Vždycky mě to možná táhlo malinko víc do toho rádia, ale telka je super. Zase záleží, co v té telce jako děláš, jak, s kým, proč, ale v obojí je super. Jo. Dneska se to podle mě už možná nedá ani jako paušalizovat na rádio, televize, i když to jsou jako svým způsobem protiklady, taky to tak vnímám, ale třeba dneska úplný mladěši by ti řekli, ty bláho, televize, jo, rádio, tady jedeme jako YouTube a sociální sítě a TikTok a těch kanálů, jak se vlastně dostat k těm lidem. Za chvilku. Sorry. Ale pohodě. Plesy nebo podnikové večírky, protože ty seš moderátor, tebe to baví. Ty ses k tomu dostal přes ty plesy, já jsem se dočet, ale co teda, jako podnikový večírek nebo ty plesy? Co jako je ti blížší? Jako, když jdeš moderovat ples někam, na nějakou školu nebo základku, to je jedno, zajímáš se o to, co to je vůbec, jakoby ten... V tom množství těch maturáků, který jsou v rámci té maturákové sezóny, už to vlastně nešlo. Teď se to naštěstí tak omezilo, že trošku to omezíš cenou a trošku se ti do toho dostanou právě ty firemky, které tě jako vytrhnou z té letargie, jenom že si prostě někam napíšeš, jo jasně, takže dneska jsem v Čáslavi, neříkej, že jsme prostě v Litoměřicích. Ty maturáky jsou hodně jako podobný, ale přesto se snažím si tam vždycky najít něco, na co se upnout, aby to nebylo takový to, no, tak zachytnej bod. Maminky, tatínkové, hoďte peníze, teď vyběžte doleva, teď bude polonéza, teď bude tamhleto. Ne, prostě to by mě nebavilo. To je stejně jako svatby. Já jsem třeba dělal i svatby a strašně jsem to omezil, protože svatba, sám jsem to zažil, je fakt slavnost, to je jako svátek lásky. A když to někdo seká jako Baťa cvičky, tak to není ono. A já nemusím, takže si sem tam dám svatbu a baví mě to, protože to je prostě ta moje výjimečná svatba, kterou jsem se rozhodl vzít a dělám jí. Ples, rozhodl jsem si ho vzít
super, dělám ho. A firemky jsou vždycky, tak tam si jako pamatuješ, co děláš, pro koho to děláš, jsi nějak jako spřízněnej s tou firmou. Přijdeš a i to vidíš jako i jinak potom tu firmu. A máš firmu. firmku, kterou odmítneš? Taky už se to stalo. Jo. Jsou firmy, které prostě jako... Zatím krylo s termínem. Jako. No, jasně. Ne, dělám si prdel samozřejmě. Termín výborný. Jsou firmky, které ale teď mi mluvíš z duše, když uděláš svatbu prostě a ta je úplně skvostná, pak zažiješ další svatbu a ta je úplně v prdeli, vyčepuješ. No. Ty to děláš jako výčepní, děláš svatby? Jsem tam pro známí a pro kamarády, no. Ale ne. Málo, hodně málo. Hele, my na svatbě třeba jsme měli jako program, a fakt to byl program, normálně jídlo a pití. To měli borce, to měli u Olomouce, Náš mlýn se to jmenovalo, a tam jmenoval se Zdeněk Svoboda. To nevadí, že to říkám. No úplně pohodě. Já myslím, že se všichni máte rádi a no, on jasně. Navíc má úplně jako jiný rajon jinde. Ne, teď to je dobře. Člověče, já pamatuju, já jsem nemohl spát před tou svatbou a on tam najel vlastně už den předem. Aha. A teď já jsem takhle jako seděl, nevěděl jsem, co se děje. Tak jsem koukal večer, byly 2 hodiny a koukám takhle k němu, co tam dělá. A on tam vařil vývar celou noc prostě. A druhý den to pak nandával. A vyprávěl o tom jídle, co tam jako dělal, jak to dělal. Normálně to byl program té svatby. A přesně lidi pak chodili a říkali, tak jako hele, super, jasně, uděláš první tanec, nějaký ty hry, to všechno probíhalo, dobrá zábava. Ty lidi, kteří se sejdou na svatbě, vždycky říkám, ty se sejdou znova pak možná až na pohřbu, jestli to nějak, nevím. Ale oni se chtějí bavit? To jídlo bylo super, přesně. Ale gastro. Bavili se, jídlo, pití, ty kráso, super. No to třeba já, když přijedu na školu, na svatbu, tak kolikrát mám školu čipování. Že to je prostě jakoby vyplnění toho volného prostoru, když se jdou všichni fotit. No. Jako nevěsta, že někam se jdeme fotit, tak co? Všichni se nudějí, loubou se v nose. Čekáme, no. Tak buď tam musí být moderátor, DJ, který něco vymyslí, hraje se, tak. Ale zase... A ten moderátor nemůže jako co, tak tam pustí songy, vymyslí nějakou srandu a jde si co si. A tohle je fakt jako zaplácnutí hodiny, třeba dejme tomu. Všichni tam stojí, všichni se baví, jako zažívají to, ono to je hezký, jako fakt je to fajn. A pivo, to je český, že? To je strašně dobrý, pivo se čepuje. Já jsem si říkal, natoč mi pivo. A někdo mi říkal, točí se porno, pivo se čepuje. Ono ve finále pivo se tlačí. Nebo... Tlačí, jo. Ale to je jedno, ale Prazdroj se čepuje. Čepuje, no. Protože když to vynalezli v Plzni, tak se čepoval, protože se drážel ten klín do toho dřevěného sodu, takže se čepuje. Vidíš? Já jsem třeba půl života točil, nebo možná menší část. Teď mě třeba odstřihnou z Prazdroje, doufám, že ne. Ale ne, tak jako čepuje. Hele, tradice je čepovat, vždycky to je skrz čep. Vždycky to je skrz čep. Jako proč máš pocit, že by tě odstřihli z Prazdroje? Já mám si prdel. Fakt? Mám pocit, protože mám osmý pivo. Ne, to vůbec právě. Víš, co si myslím? Že otevřenost je cesta k úspěchu, k tomu, aby tomu lidi vlastně uvěřili a měli rádi. Uvěřitelnost je v této době něco, čeho je málo. Proč tady dneska seš? A uvěřitelnost. Proč tady dneska seš? Nevím. Protože mi věříš. No. Proč jsem ti pozval? Protože mi věříš. Protože ti věřím. No. Protože vím, že když usnu, tak to odmeduješ a půjdeš do rádia. Ne, to je, že ti nebudu budit. Ne, ty věříš, že když usneš, že ti nezbudím. Vlastně. Ne, to je prdel samozřejmě. Venkovní nebo vnitřní akce? Haly nebo prostranství? Haly jsou super. Záleží. Dobře, vrátíme se k tomu. Venkovní nebo vnitřní akce. Teď o víkendu jsem dělal mosteckou slavnost. Neskutečný, víš? Tam bylo přes 45 000 lidí. To byl jako rekord v rámci kraje. Jo. Myslím si, na Colors bylo asi samozřejmě víc, ale my tam jeden okamžik měli lidi. V porovnání s počtem obyvatel jste byli. Most má 65 000. CCA 45 bylo takže tam. Skoro 100%. Šílený. To se může kolos. Na té akci došlo pivo. Tam normálně hospočtí, co tam jako čepovali to pivo, tak objížděli všechny hospody v okrese, aby ještě někde sehnali sud, nebo do petky a dovezli to tam, vychladili to, aby prostě bylo pivo. Tam se vypilo tolik piva, že prostě mi došlo pivo. Ale byl tam takovej mejdan a taková nálada. Představ si to, taková nálada. Tam třeba byla zelená. Borci doma rozlejvali takhle u stánku, prostě zelenou. Pojďte, jede mejdan. Takhle to tam žilo. Takhle. A pak došel teda gin tonic ještě trošku. Ty král.
Že takovejhle mejda. Akce, kde se vypije pivo a ještě gin tonic, tak to je... Nevíš, máš to je podceněný jako prase. Nějak to máš nadimenzovaný, nějak čekáš, že něco nadimenzuješ, ale... Když ono je průser to, že ty vole u vás ten kraj je fakt jako levnej. Když tam najdou ty jako sám si říkal, když jsi jako, než abych si koupil tady byt v Praze, tak si koupím celý činžák, vole, v Mostu. Jako. Jo, no tak to tak je, ale to podle mě platí nejen pro Most, ale pro 90% republiky třeba teoreticky. No ne, ale já přijedu na hokej, my jsme hokejisti, jakoby rodina, jako co fandí hokej, Pardubáci, takže jsme přijeli do Litvínova, pak jsme jeli se podívat do Mostu, to je kousek, že jo, tak protože už jsme tam byli po druhý. A tyhle, to je prostě, promiň, ty ceny tam, jako jsme tam viděli tu retro cukrárnu, tu fakt jako retro, ty gumový ubrusy. Kde to bylo? To bylo možná v Litvínově, kecám, možná v Litvínově. Jo, to jste byli v Prioru, ne? Litvínově na náměstí přímo. No jo. Masakr, ty vole. To mají fantastický jahodovej. Ale to je úžasný. Koktejl. Jako, ale skvělý, jako. Ale ty vole, ta cena, to ti přijde fakt jako strašně směšný. Záleží, dlouho jsem nebyl takhle jako někde vyloženě v Litvínově, ale v Mostě mi přijde, že to vlastně stojí hodně podobně jako tady. Dobře, jestli v Praze stojí pivo průměrně 60, no tak tam bude stát 49, 55 třeba. Nevím, no. Myslím si, že ceny v Penny budou stejný tady i tam. Chápu, no. Bydlení je asi o něco levnější, to jo, ale taky už to vylezlo o něco vejš, no. Takže už jste se konečně srovnali. Trošku, srovnali. Záleží, s čím to chceš srovnávat, ale myslím si, že ten Ústecký kraj už jako se to tak nějak srovnalo. Asi je to teda, myslím si, dobře, že to vlastně podražilo. Třeba to bydlení určitě. Jo, to určitě, to byl nesmysl. Jako koupit si jeden byt v Praze a k tomu fakt jako no ne, já to říkal, my jsme kupovali byt v době, kdy já bych za to koupil panelák v Mostě. No to tak bylo. Normálně jsem jako říkal regulárně, že si prostě koupím panelák a budu prostě pan domácí. Jo, je to tak? No takže venkovní akce, vnitřní akce, to jsme si řekli a TikTok nebo Instagram? Instagram, TikTok nemám. Vůbec? Ne. A proč? A proč jo? Já vím, ale tak jako ty seš ten influencer. Seš influencer, nebo nejseš? No, nejsem. Je to pro mě něco, co je zábava, je to pro mě taková novodobá kronika pro mě. Aha. Věřím, že to bude fungovat, že to nespadne, je to pro mě kronika, kdy se můžu podívat, co jsem jako dělal, že tam dávám ty, myslím si, nejzajímavější. Ale jsi hodně aktivní. Baví mě to. Ale že bych byl influencer, že bych se tak vyloženě nějak jako profiloval, to asi ne. Spíš je to i zajímavý zdroj příjmu, to určitě, protože na to, že tam zase jako nemám 100 000 sledujících, si myslím, že mám zajímavý dosahy. Že to ty lidi nějak jako sledujou, že možná jsem i součástí zajímavých projektů a když už tam jsem, tak to tak jako hezky nějak funguje. Máte to propojený s Míšou nebo ne? Někdy jo. No, já vždycky říkám, nám to funguje i na Instagramu, i v manželství. To je hezký. No. A někdy ta manželská souhra, kdy třeba děláš nějakou propagaci, která je podpořená tím, že manželé, to má smysl. A máte jako zjištěno třeba kolik jaký je dosah jakoby vašeho společného a každého zvlášť? No, teď jsme zrovna řešili jednu takovou spolupráci, kam jsme posílali dosahy a Míši to teda teď funguje extrémně, jí skáčou followeri, čili kdybyste chtěli, tak bylo by super, když začít sledovat i mě, je to zajímavý. Ne, to je takový, prostě buď chcete nebo nechcete, ale já myslím, že Míša teď měla, já nevím, jak to tam je, jestli jako měsíčně nebo to, a že tam měla i přes 1 000 000 dosah, že to je fakt super. Ale řešily se tam už otázky těhotenství, různě jako móda, takové věci, které vlastně jsou nějakým způsobem jako jdou trošku... Móda možná jo. Móda dobrý. Tak těhotenství se mě taky týká, ne? Možná mě. No tebe doufám, že se netýká. Nebo teda minimálně ne to, co by se mělo týkat mě. Ne, jasně. Ne. Já jsem si všimnul, že jste opravdu aktivní na tom Instagramu, ale všiml jsem si, že nemáš TikTok, takže proto se na to ptám. Nemám. Neříkám, že ho nebudu mít, že si ho nezaložím, ale na mě je to možná,
já nevím, jestli jako rychlý. Nevím, jestli to říkám správně, ale já ty věci vlastně rád vyprávím. Mm-hmm. A mám pocit, že na tom TikToku je to takový rozsekaný. Mě třeba jednou, bylo to v rámci jedné spolupráce, měl jsem nahrát nějakou pozvánku někam a pak někam odkázat. Tak jsem to vzal, nahrál jsem to a poslal jsem jim to. A oni, jo, Petře, to je jako super. A dlouhý. A proč tam nemáte ty střihy mezi tím? Jakože, ahoj, střih, jak se máš? A já to nepotřebuji střihy, já těch pár vět, který potřebujete říct, řeknu dohromady. Já to řeknu dohromady prostě. Jo, tak jo, v pohodě. Takže na mě jako to rozsekávání je... Moc rychlý. No a to tak radši jako řeknu, ale ten algoritmus toho TikToku, co jsem tak jako vypozoroval z toho všeho, co se děje, je teda jako dokonalej, to je jako návykovka. A navíc já si myslím, že oni ty všechny věci jsou jako provázané, no, že už se to vlastně tak jako šeruje mezi sebou. Myslím si, odpověď na tu otázku je taková, že kdybych tě tady měl jako youtubera, tak bys mi řekl, ano, musím mít TikTok, musím mít YouTube, možná. Musím mít Instagram, musím mít Facebook, musím mít všechny tyhle ty věci. Ty to práce. Tak. Nebo zdroj příjmu. No. Tebe prostě živí to, že seš moderátor. A tohle je zajímavá část té mojí práce. A já si myslím, já to tak vnímám, že pro tebe to je hezký přivydělání. A na druhou stranu, co jsem si všimnul, že to je podle mě, co sleduju tvůj profil, že to je i hezký, že poznáte krásné místa s Míšou, že prostě přijedete třeba zadarmo, uděláte pár fotek, videí a tohleto a jenom si užijete ten společný čas. Super. No to třeba je spolupráce s Amazing Places. Oni fakt mají nádherný místa. To jsou fakt jako exkluzivní věci, kam bychom třeba nejeli a oni říkají, hele, nemáte tady a tady o víkendu čas, my řekneme, hele, víkendy jsou zabitý, protože moderování. Ale můžeme třeba jet od středy do pátku. To se jim samozřejmě hodí, protože i pro ty místa jsou víkendy horší, že jo? Víkendy jsou vždycky jako víc. A tak ve finále to můžou sdílet potom? Jo, kdykoliv. Ale to je v pohodě, když uděláš jako dobrý obsah, tak je to skvělý. A ty se domluvíš, že to sdílíš v pátek a jsi tam ve středu, ne? Jde to, ale zrovna u těch míst je to jedno. Zrovna u tohle to je jedno. Když třeba potřebuješ někam zvát, nebo se tam něco děje, ty tam jsi jako dopředu něco si nahraješ a pak to teda jako nasdílíš, jako hele, tady jsem v Mostě, tady za mnou je ta oslava, no tak se to jako dá nasdílet kdykoliv. Ale jsem proto, aby to bylo autentický. Takže zrovna u těch míst, u toho cestování je to vlastně jako jedno. Mm-hmm. No a u dalších spoluprací tam se to stejně schvaluje, většinou se to jako probírá s tím klientem, dobrý je vymyslet nějaký koncept, co chceš dělat, probrat to, než to natočíš, abys něco nenatočil, ale oni neřekli, jo, takhle, tak to ne. A ty už si s tím dáš tu práci, tak to je... Jak to třídíš tohleto, jakoby? Co jo a co ne? Co mi je sympatický a s čím bych se rád spojil. Je to o tom, kdybych se spojil s něčím, co mi není sympatický, nebo co je takový divný, tak bych tady pak s tebou seděl na pivu, ty bys mi to třeba teď do kamery neřekl, ani kluci tady jako v produkci, ale pak byste řekli, hele, proč jsi vzal tohle, nebo proč jsi dělal tohle, to je jako divný. A to já nepotřebuji, nemusím to brát zatím. To je dobře. Zatím, nemusím. Dělám věci, kterými jsou příjemný. Počkej, takhle zatím. A kterými zatím nevíš, co se stane. Nikdy nevíš, co se stane a třeba to budu muset brát, abych užíval rodinu, protože něco nebude, něco nikdy nevíš. Míša nepřinesla peníze, jasně, asi jo. Míša by nepřinesla peníze, viď, 1 měsíc a už budu brát spolupráce. Teď mi nabídli na sex shop spolupráci. Jo. Špatný. No... Ještě brzo, řekl jsi až za 2 roky. Ne, dokázal bych to vymyslet šikovně, ale řekl jsem raketu. Takže když budu mít na Instagramu spolupráci na sex shop, tak vás všechny zvu na pivo. Tak si vole, si King Boss. Jo. A to je ale dobře asi, ne? Že jako... Můžou mít jakýhokoliv youtubera, můžou mít jakýhokoliv tiktokera. Chtějí moderátora. A já pak stojím na pódiu pro banky, velké firmy a musím si stát za tím, co udělám. Čili
můžu s tím spolupracovat, s tím sex shopem, musí to mít hlavu a patu, ne jako, že si, dívejte, kolik toho vibrátoru si dám do pusy. Jo, musí to mít hlavu a patu. Počkej, análního nebo normálního? Ještě musím ten scénář domyslet. No, takže takhle. Jo, to je super, tak to je ale dobrý. Ale. Když oslovili jako tebe v těch, to asi neměli na Boba. Ale to je jedno. No tak to, počkej, ježišmarja, to rozhodně. Oni oslovili Boba, ten to byl mít. Ne, Bob jim řekl, takovej bambilion. Jo. Ty máš půlku třeba. Ne, Bob si řekl, že chce i 50% firmy. Půlku království k tomu. Tak, kino nebo divadlo? Kino mám moc rád. Divadlo je pro mě obrovský svátek, ale do kina teda chodím moc rád. Mám a co je pro filmy. tebe víc, jako svátek nebo jako ten všední zážitek? Já si i to kino dokážu udělat hezký. My chodíme do Vipka a tam si sedneš, tak si natáhneš ty nohy. Většinou jsem tak unavený, že jak se tam natáhnu, tak třeba teď jsme byli na Oppenheimerovi. Pane bože, skvělý. Já jsem tam třeba na 10 minut usnul. Takže mě zbudila Míša, tak do mě jako strčila, probrala mě a já, jo. A to byla taková jako povídavá pasáž. 10 minut je tvůj odhad, jako 10 minut, jo? No asi to bylo. Úplně jsem nestratil nic v tom filmu, takže vždycky, když někdo říká Oppenheimer a já, no skvělý, napínavý to bylo, jak blázen. A v hlavě mi jede, ty blbče, teď tam usnul. No, ale tak to je to o tom, že většinou třeba jdeme v neděli, v podvečer a když máš za sebou třeba čtvrtek, pátek, sobotu, nějaký moderování, no, tak je člověk takový jako, jasně, tak je člověk takový unavenější a v tom kině to z něj spadne, užívá si to. A já to ještě paradoxně mám ve chvíli, kdy se tam fakt natáhnu, užívám si to a říkám si pro sebe, ty kráso, to je skvělý. Ten dobrý film, teď to jako všechno jede. A ve chvíli, kdy si to řeknu, a tak to mám i u televize. Usínám u televize, no, často. Jo. Ale... Je to dobře? No není to dobře, ale zvlášť proto, že... Jak se to dlouho spolu s Míšou? Jako? S Míšou jsme... Teď to bude 3 roky od svatby, respektive příští rok, to bude teda 3 roky od svatby, teď jsme měli 2,5 roku třeba. A celkově jsme spolu od roku 2017. No. 6 let, no. Usínat tu televize, kamera. Ne. No, já to spíš... Jako když Míša není doma. No ne, i když je doma. Já to beru spíš špatně z toho ekonomického hlediska, jo. Je drahej. Ty vole, tak to už je špatně, no, tak to je úplně špatně. My na něco koukáme a teď já u toho spím, Míša to dokouká. A já si to musím pustit znova. Jo, takhle, aha. Protože jsem u toho usnul. Já myslím, že se usnuli oba třeba. Ne, to by bylo vlastně stejný, ale Míša to jako dokouká a já si to musím pustit znova, takže i z ekonomického hlediska, že jo, ta televize běží zase další hodinu. Pane bože, 2 koruny pryč, to je zlý. No má to smysl, ne? Ne, naprosto. Jako jasně. To vůbec nespochybnuju. Detektivka nebo komedie? Komedie. Jo. Nejseš rád na to tady? Jsem, ale myslím, že té detektivky mám v životě dost. Jo. Fakt jo, máš takovýhle život, jo. Ty vole, jaký si to uděláš, takový to máš? No, já vím, no. Ale někdy člověk míní, Pán Bůh mění. Jo. Pojďme ještě nějaký přísloví. Joku nebo nohybal? Joku nebo nohybal? Ty, já jsem zapomněl, co je joku. Ale to bylo úvaha, já vím. To je korejský nohybal přes síť, že jo, takový to, že musí, ty jsi tam byl moderovat právě to. Oni tam dělají taky saltíčka u toho, ne, vlastně, že jo, ještě. No. A hlavně nesmí hrát od pasu nahoru, že vlastně můžeš jenom od pasu dolů, no, nesmíš hlavičkovat, nesmíš, jo, je tam spousta jakoby takových... Pojďme být mezinárodní joku. Fakt jo. Jasně joku. Ty vole, to je dobrý. No a teď jsi jako fanoušek nějaký jako sportu? Máš nějaký svůj klub? Jo. No. Sparta nebo Slavie? Sparta nebo Slavie je Sparta. Dokonce, když jsem chtěl požádat rodiče Míši o ruku, tak mi tatínek řekl, cituji, ty vole, ale to musíš začít fandit Spartě. Ne Spartan, kovaný Spartan má dokonce takový řetízek se Spartou, tapetu Sparty na mobilu, že on je kovaný Spartan a řekl, dám ti za ženu, ale musíš fandit Spartě.
Takže teď jsi byl Slavista a teď už jsi Sparta. Nebyl, Litvínov. No, fandím Litvínovu a vždycky si říkám, pane bože, ať nespadneme z té extraligy. Bojujete dlouho, no a hodně. Jako. Ale to jsme posílili, ale hodně. To je pravda. No. Jako čekám, co bude. Jako jediný, co nám může překazit tuhletu sezónu vítězství je, že nám spadne hala. To nemůže, to je plachový. Nebyl jsi tam, viď? Byl jsem tam kdy naposledy? 6 let zpátky. No, to se nic nezměnilo. No, ale to se nezměnilo 50, možná až 80 let. Ale to bylo geniální, když my jsme v tom roce 2015 vyhráli titul. No to je taky jo, my jsme v roce 2015 vyhráli titul a 2016 jsme hráli o záchranu skoro. No tak si pamatuju, jak jsem tam byl, tenkrát jsem měl z nějakého moderování. A ty teda chodíš na hokej? No, málo, ale když je čas a jde to nějak, tak se dostanu. Pamatuju si, jak tam byla kapacita 6,5 tisíce. Bylo úplně nasekáno, tam mohlo být, já nevím, podle mě 10, nevím. Lidi na schodech, kde mají být schody, tak tam seděli. To bylo takový vedro, že tál led, čili my jsme vždycky vyhrávali v tom Třinci. Doma jsme prostě měli louže normálně na ledě, tam se nedalo skoro si přihrát. To bylo super. Ale mám ten Litvínov spojený vlastně s takovou jako negativní emocí. Já tam nikdy nic nedělal pro Litvínov. Já jsem moderoval v Chomutově na hokeji, všude a v Litvínově vlastně nikdy. I když to je taková moje jako srdcovka, tak oni si to tam jako nějak jako jedou na tom svém písečku a nikdy nic pro Litvínov nebylo. Nikdy. Ty vole. Já dokonce. Ani ten titul se nemoderoval. Ne. Pustil mě tam tenkrát do VIPka, že jsem si mohl dát pivo, tak OK, to bych si klidně koupil v pohodě. Ale nic. Ale zajímavý teda takže bylo. Takže návod pro vás, kluci Litvínováci, vole, jestli jako chcete titul, tak Petr Říbal, vole. To je ta cesta, tyjo. No počkej, víš, jaká fandím. Já tenkrát, když jsme hráli to finále, tak to jsem dostal dokonce i nějakou pokutu v telce, že jsem tam vylez v tom dresu Litvínova. Já tam prostě byl v dresu Litvínova, jakože hrajeme v finále, hej, jedeme. Tak jsem čekal, že třeba z toho Litvínova někdo napíše, Petře, kdybyste chtěl, jeden lístek někam hodně daleko pod střechu bychom pro vás našli. Oni si to podle mě ani na Facebook nedali. To je přece dobrá věc, ne? Že někdo jim takhle jako fandí. Byl ještě Niemand, vole. To je jedno, kdo jsem. To je přece jedno. Byl tam fanoušek, který v tom vylez v televizi a řekl, že Litvínov je super tým a že hraje finále. Takže to, že fandí, no to se nebudu pouštět, ale myslím si, že to je blbý pro ten tým teda. Já jsem tady měl na povídání u piva tady, jsme natáčeli s Jirkou Šlégrem a s Luckou. To byly 2 díly, které jsme natočili tady, teďko se stěžili znova, jinak to je vždycky dole. A Jirka říkal, že tam je to takový jako trošku malinka to zvláštní a jiný, ale jako hokej je krásná věc a za mě Litvínov je, nebo byl v té době, když já jsem byl ten mladý, ten teenager, ty vole. Nagano je Litvínov. Kladno, Litvínov. Nagano je Litvínov, když to vezmeš. No, ještě Kladno. No a měli jsme brankáře z Pardubic, ale jinak od vás. Já jsem Pardubák. No, teď říkám od vás. Ne, dobrý to bylo. To je Ježíšmarja, to je super. Ne, to no, takže nestěžuju. Ale počkej, v době, kdy mě mohli mít a zaplatili by mě neměli. Teď už na to nemají peníze. Nebuď machírek, ty vole. Ne, tak jak se tomu máš bránit, pane bože, když něco miluješ a nechce tě, ty řekneš, a už taky nechci. A dokázal by si slevit, vole, na svojí ceně, kdyby já bych tam přijel zadarmo. No slyšíte to, vyhovoda. Dobrý. Já jsem do Chomutova. Hele, tam mě si třeba Chomutov získal, to hráli podle mě semifinále, neblbost, čtvrtfinále a možná postupovali do semifinále extraligy s Mladou Boleslaví. Prohrávali 2-0 tenkrát. Všichni je odepisovali. Já tam moderoval ten zápas. To otočili. A fakt zamakali, bojovali a tam jsem tehdy říkal, tyjo, ten Chomutov je dobrý, patří sem. A i když to moje srdce bylo pořád dál v tom Litvínově, o těch 25 kiláků, tak tam jsem si řekl, ty vole, tady jsem jako dobře. Tady jsem dobře. A od té době mám rád. Oni pak teda se stoupili do paralelní ligy, teď se zase vrací, tak jim držím palce. Tak to je super. Blondýnky nebo brunetky? Záleží na tom, jaký má zrovna moje manželka vlasy. Teď aktuálně blondýnka. To je dobrá odpověď tohle. Když jsi ji poznal? Tak byla taky blondýnka, pak chvilku byla tmavovlasá. A co tě víc racuje jako chlapa?
Asi blondýnky. Fakt? Tak ať se už nikdy neobarvuje na blond, teda na brunetu. Když chce mít klid, tak si hodí nějakou hnědou paruku, viď, a je to. Super. Horňák nebo dolňák? Co seš jako? Těžko říct. No, kozy nebo prdel, tak jako to je jasný. Jo, tak to asi prsa. Jo, pohodě. Zima nebo léto? Zima. Jo, teď furt jezdíte po nějakých těch ostrovech a jo, tak to je sácháte jako se. dovča, no to jo, ale mám rád, vnitřně nějak mám rád zimu. Čím jsem starší, tím tu zimu miluju míň radikálněji, ale... Takže to je jako odkaz dětství? Jako, jo, v jistý době jako zima, prostě mám to rád. To je dětství, ne? Že jste vyrůstali prostě, že nejvíc zážitků bylo v zimě, protože byly dlouhé noci. V dětství. No asi jo. No ne, tak jezdíte na já nevím, mám to nějak rád. Lyžoval jsi jako dítě, lyžoval jsi? Ne. U nás v Mostě za poštou jsem jezdil na sáňkách. To ve mně zanechalo asi jako hluboký zážitek. Kdo řídil? Tak různě, jak to vždycky nějaká hezká slečna. Počkej, ale já furt to tam je do dneška. Tam podle mě dneska ty vole. Tam podle mě dneska už se vlastně ani nedá sáňkovat, protože není sníh. Ale tam my jsme jezdili, my jsme kolikrát prolítli křovím, dodrbaný jsme byli. Ještě to tam je furt taková hruška. Vždycky byla jako svah dolů, taková hruška. A to vždycky polovina lidí napálila a rozsekala se tam. To jste těsně minuli a bylo to dobrý. No, dneska už by to podle mě a taky asi nešlo jako vůči bezpečnosti. A tak já nevím vlastně, jak to tam vůbec probíhá teďka, nevím. To je dobrý. Kočka nebo pes, to je jasný. Teď už pes, ve své době kočka. Fakt? My jsme měli kocourka, mourka, dlouho. 17 mu bylo borcovi. No, teď pes, jednoznačně. Máte pejska, že? Máme, zachráněnýho. V vašem bytě. Je to láska. Co to znamená zachráněný pejsek? No, tam se podle mě ukázalo, že ty sociální sítě vlastně jsou zajímavý. A i teď se to ukazuje ve spoustě jako jiných případů, kdy já jsem misinu, našeho pejska, jmenuje se Miss SS, jako 2 S, jako ta soutěž Miss. To je divný, viď? Protože Míša byla na soustředění Miss. Fakt? Jo, už jako produkční. A tvoje ex? Tvoje ex byla taky Miss? No teď to vypadá, že si to nějak vybírám. Jako, ne, jako to vůbec ne, to jsem jenom chtěl upozornit, že jako to tak vyšlo, no. Přebíravej, malinko. To tak prostě vyšlo. To je trošku prasárna, to se napijem asi. Ne, to tak vůbec. Hodně, to napijem se, ale to tak jako vyšlo. No ale... Ne, tak jako jsem si říkal, že fotbalisti mají Miss, druhá Miss, třetí Miss, čtvrtá Miss, pátá Miss. Ty máš druhou teprve. Občas něco zbyde po těch fotbalistech a hokejistech i na nás moderátory. Ty vole, doufám, že to Míša nebude poslouchat. Ne, no Libor Bouček má taky misku. Taky to zbylo, jo? Ne, to my jsme si je vybrali. No ne, že říkáš občas jo, na to nás tak zbyde. říká, ne, že se tak jako rozebere. Ale k tomu našemu pejskovi. Míša byla se soustředěním Miss, byla na Korfu. A normálně tam vidím na Instagramu, jak kolem ní běhá nějaký pejsek. A my jsme v tu dobu rekonstruovali ten byt. A už jsme se dostali do takové té fáze jako extrémnosti, že jsme tam všechno dělali jako pintlich, aby to bylo krásný. Čili nádherný takový ten sterilní byt a pes, to nejde moc dohromady. No a ona říká, já ho dovezu toho psa a po 14 dnech jí najdem pánička nebo někomu ji prostě dáme. A já vůbec nevosí, prostě nechápu, jak jsem to mohl říct. Každopádně to, jak jsem říkal, nevosí v žádném případě znamenalo, že jsem viděl potom fotky z paluby. Dovezla jí, byla skvělá, kulhala, měla zlomenou packu, měla v sobě broky, fakt desperát. První, co se stalo, když jsme ji do toho našeho bytečku dovedli, tak se vysrala doprostřed obýváku. Zajímavé na tom bylo to, že my jsme celou dobu říkali, misinko, běž tady na záchod. Nic. Náš obývák jebo. Tak jsme říkali, no tak možná bude jako naše prostě, nebo já nevím. No a po 14 dnech jsem si říkal, nemůžeme jí dát pryč v žádném případě. A srala Katě, nebo ne? Furt se do obýváku, to je jasný. Ale furt veprostřed, nebo? Furt doprostřed. Ne, takže... Tak tam jako já poradím. Tak jsme si ji získali, dejte tam ten jakoby ty rabátka. Jako na kočku, ten záchod, no. Kočkulit.
Ne, to máme chytrý obsah, ona teďka už se naučila prostě ven. Je to... Tak říká, že furt vyprostřed, tak už ne, tak stranda ne. Jasně. Normálně v pohodě, zlatá je, spí s náma v posteli, to je taky pro manželský život fantastický, ale je zlatá. Neměnil bych, nikdy bych neměnil. Takže pes, no. A teď kamarádka Lucka Šilhánová, zase díky sociálním sítím, nebo teď už je vlastně černá, zachránila pejsky z džerby. Ta s tím měla teda práce jako blázen. Nahoru dolů, očkování, vybírali se peníze. Dobrá je teda, taky klobouk dolů. Jakože přivezou 20 psů do Evropy? Ty bláho, myslím, že jich je fakt jako 6 nebo 7. Takhle málo. No málo. Ale mega. No, tak vybrali se peníze na internetu. Lidi přispěli, dokonce každý ten pejsek už podle mě má tady u nás nějakého svého jako majitele, že by si ho vzal. Jenomže tam je blbý, že musí být 3 měsíce v karanténě, takže je to zdlouhavé. Kde by si chtěl být? Tady v Čechách, když předáváš toho psa? A nebo tam, když vybíráš toho psa z těch 100 psů? No, to je strašně těžký, to je přesně ono, nezachráníš celý svět asi. Běhali po pláži, oni je zbalili, do útulku, tam se ještě k ním chovali jak idioti v tom útulku, takže dokonce ještě museli najít jinýho chlapíka, který se jim o ně postará, takže tak. Kde bych chtěl být? Vůbec nevím. Přísný. Nevím, vůbec nevím. Chtěl bych zachránit všechny, strašně bych potom toužil, asi bych za to fakt dal i všechno. To jsem o tom přesvědčený. Ale vím, že to nejde. No je to masakr, no. Když si uvědomíš, a pozor, to jsou psy, kočky, lidi. Vem si kolik lidí, kolik dětí. No ty, o tom se vůbec nemusíme bavit. Co bylo dřív? Slepice nebo vejce? Já nevím. Teď jsem někomu řekl, že byla dřív slepice a strašně mě ta slečna, asi 16 bylo, úplně vyškolila, že to je blbost, že muselo být dřív vejce, protože se z něj nějak vylihli dinosauři a něco, že existuje nějaká speciální teorie, takže... Tvůj pocit, já nepotřebuji vědět. Můj pocit je slepice. Něco to musí sníst, ne? Přesně. Naprosto to chápu. No a už jsme nakousli jako to vaše vlastně manželství s Míšou, ne? Jako, ty vole, jako si vybíráš misky, nebo? Jo, asi jsem daleko, že jo? Jasně, chápu. Vybíráš si misky, nebo jak to vzniklo, jako, že ty cílíš na takovýhle jakoby nejvyšší mety? No, to je spousta krásných žen, milých žen, chytrých žen, které nejsou v misce. A to chápu. Chápu, že to tam jako může být nějaká ta asociace, ale podle mě to vlastně dokonce těm holkám i ubližuje. Je spousta misek, který jsou vlastně jako osamocený, protože mají právě ten punt z toho, ježišmarja, to je taková jako ta holka. A ti kluci se za nima bojí třeba jít. A pak skončí u někoho, kdo třeba není tak jako atraktivní, jenom má prachy a je dost drzej. Třeba. Ale já jsem si misky nevybíral, já jsem vlastně mis moderoval. Proto jsem se seznámil s Míšou. Ona tam vlastně pracovala a já jsem tu soutěž moderoval. Aha. No a už jsme byli spolu. Hezký. A to není tvé první mis? Ne. No, není. A tak tu jsem tak potkal, no. A taky ale v práci. A bylo to jen takový pěčí život, protože jste se nesedli jako lidi, jo? Ne, tak lidi se scházejí a rozcházejí. Prostě už nám to moc jako neklapalo. A shodou okolností potom teda přišla druhá mis. A vlastně, jak to teďka říkáš, tak druhá miska, no. Ale ty vole, jako mně se jevíte na těch sociálních sítích, jako že jsi naprosto souzení, jako že jste v pohodě spolu? To je díky ní? Já bych takhle v pohodě nebyl. Fakt, ta žena je strašně důležitá pro život toho chlapa. Tyhle, tak tohle je hezký, co jsi řekl. Ne, to tak je. Počkej, víš, jak já vždycky přijdu vynerven, já jsem schopný nadávat kvůli spoustě věcí, vynervovat se. No přijde a řekne, ne, takhle. Tohle si udělal a proto to funguje takhle. A já, jo, OK. A zase naopak, když ona je vynervovaná, tak já to třeba vidím z toho nadhledu, zajdu za ní a řeknu, ne, Míšo, takhle. Takže tam je totální souzení teda, jo? Záleží. Jo. To je hezký, no. A jaký to je se slyšet v rádiu?
Já se naštěstí neslyším, ale už jsem si na to zvyk. Vždycky se říká, že je... Počkej, jak se neslyšíš? Můžeš se poslechnout zpátky? Nebo Můžu, ale dělal jsem to dřív hodně kvůli nějakému jakože samostudiu feedbacku, toho. Jo. No, dneska taky si to nějak pustím, hlavně si to pouští šéf, když nás pak kontroluje. A zvykneš si na to. Slyšet svůj hlas říkají vždycky všichni, i ti, kteří mají nádherný hlas, úplně ten sameťáček, tak říkají, že je zvláštní slyšet sama sebe. Za mě to je divný, hrozně divný. A já už jsem si zvyk. Vlastně je to každý den, několikrát třeba, že mi to nevadí. Zvyk jsem si na to. A máš nějakou speciální přípravu jako na to vysílání, že jakoby studuješ to, co jako je, jako co se sleduje na sítích a na takových věcech, jako prostě? Nebo když Ondra jako přijde s něčím novým, tak jako jenom nastřelí a bez věděl, o čem to je. Protože bylo divný, kdyby Ondra řekl, ale co tahle ta aféra? A ty řekneš, ty vole, o čem to je? No, ale když nevím, tak nevím. Podle mě skvělý je být autentický a pravdivý. To je za nás to největší gro. Jasně. Takže když já přijdu, já mám rád třeba takový ty trošku jako vědecký témata, Ondra jede hodně sport, a když mi řekne, hele, víš o tom, že tenhle fotbalista přestoupil sem, a já řeknu, no, nevím. A on mi o tom už jako povypráví. Stejně jako když já mu řeknu, ty a víš o tom, že tady letěla nějaká speciální raketa, která měla takovýhle palivo a proto doletěla až sem, nevím, tak mu to odvyprávím. A pak jsou věci, které známe oba dva. Dobře, tak mu to odvyprávíš a potom v tom přímém přenosu. Ve vysílání. My si to neříkáme dopředu už. Každý máme věci. A je něco, co chcete jako dopředu prostě si probrat spolu? Nebo jako co víte, že budete mít stejný názor? Třeba dejme tomu volby, víš, že bude ten Zeman a ten Pavel? No, jasně, kdybych já volil Pavla, na Ondru to zrovna vyšlo, a on Zemana, nebo Babiše, obráceně třeba, je to jedno, tak ať volí koho chce. A ať to řekne do vysílání. A budete si oponovat, jo? A já mu řeknu, já si myslím, že tohle je dobrý, protože A, B, C. Jasně. On řekne, ne, já si myslím, že tohle C je dobrý. C je nejdůležitější, což je u tebe až jako třetí. Jo, jasně. Protože něco jiného, ale abychom se hádali, abychom tam něco jako rozebírali. Politika obecně je do vysílání, ale chápu, co myslíš. Do vysílání špatná. Tak to bylo právě ten příklad, aby to bylo extrémní. Ale my víme, jak by ten vstup měl zhruba vypadat, že by to nemělo být jako rozvleklý. A já si vždycky říkám, to rádio poslouchají třeba lidi v autě nebo v kanceláři a oni nemají 5 minut na to, abychom tam někde plkali. Auto, no jasně. Jedou do Kauflandu na nákup a je super, když to je třeba jako radost, že nám napíšou, tak kluci, my jsme kvůli vám nevystoupili, protože jsme si chtěli doposlechnout tenhle příběh. To je super. Dobře, ale kdybychom ten příběh vyprávěli 5 minut, tak tam čekat nebudou. I kdyby nás milovali sebe víc. No, dobře. Ale my víme, že se to dá odvyprávět za 30 sekund. Pryč od toho. Řekneme jim to, jasně, někdy to může být delší a tak dále, ale snažíme se hledat, to nám vychází a už se nám to začíná i vyplácet. Vždycky ta setrvačnost je strašně dlouhá. Když hledáme nové věci, snažíme se koukat do zahraničí, co se vlastně děje, abychom to, že Ronaldo přestoupil do Al Nasser, nebo jak se to jmenovalo, abychom to měli prostě jako první. Když to někde už jako vyleze všude, tak už to ví vlastně všichni. Tak to bychom museli mít nějakou speciální pointu toho příběhu, ale když už to ví všichni, tak proč opakovat to, co ví všichni? To, co si přečtou na novinkách, v nějakém tom prefixu tam, tak proč jim to jako číst? Musíme tomu dát něco svýho. Jasně. Proto je dobrý žít život, já si píšu poznámky, ukládám si, co se kde kolem mě děje a to je pro mě dobrý. Kam to píšeš? Do mobilu. Ti můžu ukázat, co máš na mobilu. Je dobrý, v pohodě. No. A to teda je plný asi, ne? Je tam toho dost? A teď poslední otázka dnešního povídání, měl jsem toho připraveně spoustu víc, ale ty jsi sám byl účastníkem jedné krásné soutěže, kterou si moderoval, což jakoby vlastně Castro soutěž. No jasně. A to jako, jak to porovnáš se sportovníma, kulturníma, teambuildingama a tak dále?
Bocuse d'Or. Jiný vesmír. Já jsem vůbec nevěděl, co od toho čekat. O2 univerzum. Teď si představ, že tam vlastně byly ty stanoviště, kde se vařilo. A mě říkali, hele, to se jako začne vařit. Ten borec má 5,5 hodiny a vy to budete nějakým způsobem moderovat a komentovat a posouvat to dál. 5,5 hodiny. Co tam asi budeme dělat jako 5,5 hodiny? My jsme to s Kubou Kotkem, co jsme to moderovali, tak jsme to vyplňovali různě rozhovorama, ale tam se normálně fandilo. Tam přijeli lidi od někud z Moravy a měli normálně vozem bouchy, měli trubky. Tam byla fakt atmosféra jak na hokeji, na fotbale, na florbale, kdekoliv jinde. Fakt to fungovalo skvěle. A ta poslední půlhodinka, kdy se už muselo servírovat na tác, na talíře, 14 absolutně stejných jídel. Na ten tác, to fakt ten čas, to teklo, tam všichni jako lítali a běhali. A každá chyba znamenala, že se to možná nestihne. A když se to nestihne, znamená to neúspěch. To bylo šílený. To bylo šílený. A za mě to byla taková moderátorská maturita. Jednak to bylo teda únavný, protože jsme začali fakt ráno, nevím, v 9, v 10 možná. A táhli jsme to do 6 do večera. A jelo se. Na uchu máš režiséra, který říká, teď mluvte. A teď dělejte tohleto. A teď říkejte tohleto. Super to bylo. Super. A je to jakoby hodně jako důležitý režisér v tom uchu? No, my jsme pak už to ucho radši vyndali, když na nás furt něco řval a jeli jsme si to sami, to svoje, protože jsme zhruba věděli, kam to chceme posunout, co je důležitý. Aha. Ale je důležitý, protože to je v tu chvíli jediný člověk, který vlastně ví, co se děje. Tam, kdyby jsme měli představit někoho, kdo tam přijde na rozhovor, tak my ho řekneme, pojďte dál, ale my nevíme, jestli za tou bránou. No, jméno víme, ale nevíme, jestli za tou bránou opravdu je. On ví, že už je tam připravený, protože tam má spojku s někým z produkce. Nám řekne, tak teď jdi. Kluci, stojí tam, můžete si ho zavolat. Jasně. A nebo kluci, teď tady nestíháme, ještě 5 minut mluvte. Ne, já jenom to zmiňuji protože mám zpětnou vazbu, ten Bocuse, jako je celosvětová, vlastně to je olympiáda v gastro a ptám se tě na to, že jako ty máš zpětnou vazbu na to gastro, ale zmiňuji to, že všichni říkají, že tady to bylo mega show a samozřejmě ten moderátor a to mluvené slovo to udělá obrovsky. A na druhou stranu vy jako moderátoři jste strašně hecovali i ten fanklub, jakože... No, o tom to je. No ne, bylo to fakt skvělý, emoce. Ale bylo to skvělý, protože to fungovalo jako globálně, sedli jsme si a my jsme si moc vážili toho, že vzali nás, protože tohle bylo tak prestižní, že by to mohl dělat vlastně kdokoliv. Kdokoliv. Počkej, kdokoliv ne. Mohl? Ne. Jak to myslíš? Nebo? Tak Leoš možná, ale... Neblázní. Bob asi ne. No Boba byste nezaplatili, to je jediný. Leoš asi jo, ale Bob ne. No. Tak, no ne, zrovna pan režisér hodně dělal třeba s Deborem Boučkem, vyprávěl nám to a my, ty krásu, tak to nás bude cepovat. Byl super. Jo. Jak říkám, pro nás to byla moderátorská maturita, kdy já teda po tom celodenním moderování, který trvalo 3 dny, jsem byl jak po lobotomii. Co to znamená? No, že jsem byl úplně vymluvený, hotovej. Já jsem v neděli prostě řekl jenom ahoj a večer, tak já jdu spát. Hotovo. Ale byl respekt doma, jako unesli to? Že jsi s ní nemluvil s Míšou? Unesla to. Doma tam totiž byla taky. Ona shodou okolností měla na starosti sociální sítě celého toho projektu, takže byla u toho taky a viděla, co se tam dělo, jak se to tam dělo. Že to bylo šílené. Já mám trošku problém s mojí ženou, která je úplně úžasná, skvělá, fantastická, ale když třeba se vrátím po 2 školách čepování, Chci si povídat. Tak co? Jaký to bylo? Dobrý. A co to znamená dobrý? Jako, kolik tam bylo lidí? Hodně. No jako tohle, a já říkám, no, to je prostě, znáš to? To je strašný. No a to ještě moje manželka vždycky dodává, ty vole, a proč má na sobě tyhle tepláky a tohle hrozný triko? To já chápu, že ti pak všichni jako říkají, Ježišmarja, ten Petr, ten tohle, když máš na sobě oblek. Ale kdyby tě viděli takhle jako hastroše, jako já tě vidím doma, to by čuměli. A já, no, už jsi mě vzala, no, prostě. To naštěstí já už to takhle nemám, protože většinou se stačím slíknout, když se manželka zbudí, protože chodím domů pozdě. Tak, na závěr dnešního povídání bych chtěl strašně moc poděkovat klukům z AC Production, protože jako produkce je důležitá. Ty jsi už přešmát. Já už jsem přešmák na druhej. Já taky.
Hele, protrpěli to, ale co se dá dělat, no, jednou si tě prostě vybrali, tak to tady s náma musí zvládnout, viď? Já jsem mě zad. Tak kluci, fakt moc díky. Příští host by měla být Míša Pecháčková, vlastně krásná mladá herečka. Znáš? Dělali jsme s ní Instacall na Evropě 2. Nevím, co je Instacall. Ale... Instacall je rozhovor po Instagramu. Dobrý. No, to tak jako. Máme se na co těšit. Jo. Šikovná. Na co bys si zeptal? Na co bych se jí zeptal? Její vysněná role. Ty vole. Tak... No, klasická otázka. Záleží, jak to pojme. Petr Říbal se ptá na tvoje vysněná role. V pohodě. A teď už se zbývá jenom rozloučit a předat slovo Petrovi, který by měl říct to poslední moudro. Dnešní. Další moudro? No, poslední moudro. Na začátku moudro, na konci moudro. No. Jak se říká, že ve víně je pravda, tak v pivu je zábava. Dobrý to bylo, děkuju za pozvání. Děkuju. Fakt moc děkuju. Jo, ty vole. Jedem dál, nestříjte to. Kluci z produkce to je živák. Mě tady ukázali, to je hezký. Ukáž. Mám ještě pro Peťu, mám tady dáreček. No ukáž. Všechno zpátky. Mám tady pro Petra dáreček. Pro každého hosta mám připravený tady odznáček. Já mám vylepšovák, Štamgastka. ten je krásný. Máš? Já mám vylepšovák k vám do podcastu. Vy to máte zhruba hodinku půl, jsem pochopil. Hodka čtvrt. No, my jsme možná malinko přetekli. A já jsem si říkal na začátku, co tady budeme říkat. Vidíš? No. A jak jsme dlouhý. Ale, že ty, jako pan táta, by si říkal vždycky v tom podcastu, a teď si dejte pivo. A teď, že by vlastně všichni, co koukají, pili s tebou. No, to je blbý, ne? Proč? Ožrali národ, vole, prdeli. No, trošku je debilní, kdyby to třeba poslouchali v autě, jo? Nebo v práci, že by se jako tam zbombili. Ale víš, bylo by vlastně strašně hezký, že by všichni jako seděli, dali by si to pivo a no, tak si kluky pustíme. Tak to původně mělo být, když jsme natáčeli, když byl zakázaný přístup do hospod. Jo, no jasně. Aha. Tak to jsem zase nic moc nevymyslel. A to je úplně v pohodě, ne? To je super, ale dneska je to takový trošku jiný maličko. A ten odznáček, jakoby, to je se Štamgast, restaurace Tutej, jako Jelena, a navíc ještě dalších 7 hospod. A říkali v kuluárech, že prý na to 10% sleva. No, říkali to. Jo, je to tak. Znáš to od svého kamaráda? Koho? Ten má odznáček, jak jsi komentoval s ním toho. Kuba? No jasně. Má Kuba? Jasně. Nepočkej, na to je fakt sleva, jo? No jasně. Ne. No jasně, 10%. Já si myslel, že to je... Nepočkej, vážně? Protože já jsem to vymyslel. Ne, to tak je? Aha. Tak to je super, tak to děkuju. No to je vážně. A tady máš od nás... Kecá. Ne, vážně, ty vole. Byl jsem na pivu s pantátou výčepním a přežil jsem. No, je fantastický. Dneska to je špatný, dneska to je obráceně. Byl jsem na pivu s pantátou výčepním a přežil. To je dobrý, a to mám rád. Tak... Že jo, kluci, viď? Ty tady se chlem a co jsi měl, počkej, a co jsi měl ještě za otázky připravený, který jsi ještě nestihl? No, to už bylo jenom takový. Jaký jsi měl? Já jsem si měl hlavně. Hele, a oni to ještě nestopili. Já už jsem byl na pár podcastech, ale tenhle asi nejdál, tyjo. To je dobrý.